Takovýto pohled do tělocvičny vsetínských boxerů byl k vidění už po třetí v řadě. Místo svalnatých borců tu zkouší své první boxerské krůčky nejmenší adepti tohoto sportu. Otevíráme vlastně nový kroužek pro děti od 5 do 10 let. Jelikož je tady ten sport větší a větší zájem, budeme to brát spíš jako box škola hrou, kde budeme prostě se snažit zapojovat gymnastické, atletické věci a pomalu tam přidávat vsuvky toho boxu a těch bojových sportů. Na nezájem rodičů a dětí si trenéři sportovního klubu Spartacus stěžovat nemohou. Ten, kdo by na tréninku čekal pouze kluky, by se ale zmýlil. Děvčat je tu nejmíň třetina. Svoji dceru jsem přivedl například i pan Vávra. Je taková nevyřáděná, tak ji potřebuju nechat trošku, ať se uvolní nějak. No, jako, tak jako co trénink, hlavně potřebuje nějaký a pocvičit si. Co to očekáváte, abyste byl spokojený? To je? Pohyb. Hlavně, aby měl nějaký pohyb. Jako. Jo, my máme na dědině u nás, jako, že má nějaký pohyb u hasičů, jo, ale ještě nějaký další trénink vyzkoušet. Tréninku se účastnilo 15 dětí a někteří tu byli už po několikáté. Například boxerský nováček Adam Kochvaser do tělocvičny začal chodit před 3 týdny a tréninky si chválí. Je to moc náročné nebo jsou ty tréninky jakoby vše v pohodě? Jo, je to v pohodě, jako nás to baví všechny a takové ty, to super. Co tě nejvíc baví? No, boxování, ale teprve jakože mě nikdy nešly kliky, tak se jakože učím a je to jakože těžké, se snažím zhubnout právě, že? Tak teď je to docela trošku dobré. Pro ty rodiče, kteří by váhali zapsat svého potomka do kroužku boxu kvůli strachu, že se z něj stane rváč, tu máme vzkaz od trenéra. Rváči určitě s nich nebudou, neboť si to žádný trenér takhle nepředstavuje, takže jim spíš budeme dávat sportovní disciplínu, hlavně ať to nepoužívají na ulici, ve škole, tímto budeme vlastně chráněni i my. Tréninky pro děti školního věku jsou zaměřeny na rozvoj pohybového aparátu, správné dýchání a držení těla. Zájemci, kteří by se chtěli ještě přihlásit, mají možnost. Informace a kontakt najdou na webu klubu box-spartacus.cz.